Hello, den dobrý, guten tag, buenos dias, dobrý den. Zdravím vás z Evropského dne jazyků na Lánech. Tak se pojďme podívat, co se to tu děje. Jako každý rok touto dobou se celý den točil kolem řečí. Pro žáky druhého stupně bylo přichystáno 10 stanovišť, na kterých si procvičovali jazyky, jako je angličtina, slovenština, polština, němčina, španělština a nesměla chybět ani naše čeština. Letos se na jednom ze stanovišť seznámili i se svým novým spolužákem Maximem Kucinem, který je vyzkoušel z ukrajinštiny. Dneska já připravil test na ukrajinštině a 10 vět na ukrajinštině přeložit na češtinu. Kromě toho si otestovali znalosti zeměpisu, zaspívali si a něco krásného namalovali. Projektový den byl oživený představením detektivní zápletky The Decoding Mission, divadelní společnost Aziza. Podívejte se, jak vše probíhalo. Proč se pořádá Evropský den jazyků? Evropský den jazyků je u nás na naší škole už dlouholetá tradice a pořádáme ji proto, aby děti zjistily, kolik toho umí v různých jazycích a vlastně, aby zjistili, že toho neumí zase tak moc a aby se trošku snažili naučit se víc anglicky, víc německy, případně jiný jazyk. Jaký úkol zde děti plní a daří se jim? Tady děti mají zjišťovat, které hlášky patří do jakých českých filmů a řekla bych, že zatím se jim to daří. Na tomto stanovišti se děti seznamují se slovenštinou, plní tedy kvíz ze slovenštiny a věřím, že se s ním poperou na jedničku, protože je to náš vlastně příbuzný jazyk, jazyk našich sousedů. Plní španělštinu, zatím je tady druhá skupinka, tak nevím, jestli se jim bude dařit, ale ta první to dala nám plný počet, tak snad jo. Děti poznávají písničky podle evropských jazyků, mají tam různé jazyky, nejenom jeden a daří se jim velice dobře. V rámci dne evropských jazyků u mě mají zeměpis, vyplňují různé testíky, mají 20 otázek na hlavní města a nějaké hranice pohraničí, takže v rámci zeměpisu. Tady jsou na stanovišti, které se týká polského jazyka, přiřazují k sobě česká a polská slova, potom mají poznat, co mají na obrázcích, protože něco je z našeho blízkého okolí, takže jak tu polskou zem znají, a potom mají přeložit 2-3 věty. Úspěšnost je tak 50%, protože ne všechna polská slova znamenají to, co česká, i když se stejně vyslovují. Tak tady na stanovišti číslo 8 mají za úkol předvést své znalosti a vědomosti z němčiny, mají dva úkoly. Za prvé sestavit domino, to jim většinou jde, tam nechybují, a za druhé k českému rčení přiřadit rčení v němčině. Tak děti plní dva úkoly. První úkol se týká informací z dějin Spojených států a druhý úkol je konverzační, kde hledají odpovědi na položené otázky. Plní tady úkoly kreslení, kde kreslí pro typickou zemi na papír, co je typické pro třeba Francii, tak kreslí Eiffelovku. Myslí, že jsou jazyky důležité? Myslím, že ano, protože až pojedeme třeba někam na dovolenou, tak by se nám mohli hodit. Jak se ti líbilo anglické divadlo? Divadlo bylo pěkné a hodně zajímavé. Jak dlouho již hrajete pro děti? Myslíte si, že vám žáci rozuměli? S divadlem Aziza, z Aziza Theatre, už hraju 5 let a jinak tohle divadlo funguje už od roku 2010 a hrajeme pro děti. Moc mě to baví, baví mě hrát pro děti a myslím si, že tady dětem se to dneska taky moc líbilo. Myslím si, že rozuměli a i když třeba nerozuměli všemu, tak se docela chytili a byli moc šikovní. Už věříte, že platí motto? Kolik řečí umíš, tolikrát si člověkem? Já už to vím také. Tak zase někdy. Goodbye. Hasta la vista, dovidzenia, dovidenia, auf Wiedersehen. Naschledanou, pro televizi JS Natálie Bydlová.